Vítám čtenáře Modelhobby magazínu a také diváky našeho YouTube kanálu u představení Monster Trucku Traxa Summit VXL. Jde o RC model v měřítku 1:16, který je velice podobný svému velkému sourozenci Summitu 1:10, ten jsme testovali zhruba před rokem. A od tohoto velkého modelu si tento malý vzal všechno to nejlepší, dal to do menšího kabátu a nyní se na to podíváme blíže. Už při prvním pohledu je vidět, že Traxas opravdu udělal pěknou karosérii. Nám se líbí ta bílá barva, která je potom opentlená tady imitací tubkového rámu, nějakými chromovými doplňky. A samozřejmě vy si můžete i vybrat z nabídky z různých barevných provedení. Myslím, že jsou tam 3 nebo 4. Kola jsou velice krásná, mají chromovaný střed a červený lem. Opět zde se je možné vybrat ten lem jiné barvě. Ta kola jsou dvoudílná, pneumatiky jsou obrovské, mají dobrý grip. My už jsme s tímhle modelem jezdili, ale o tom za chvíli. Takže to je takové to první, co je na tom modelu vidět, že opravdu je to pěkný model, robustní. Podívejme se teď pod karosérii. Ta konstrukce vychází z té desetiny, to znamená, je tady použita stejná technologie odpružení, tlumiče jsou v vertikální poloze, díky přepákování a konstrukci, ale to odtlumení velice dobré, to je vidět už na tomto testíku, to znamená, ten Traxas odvedl velice dobrou práci. U modelu podobné velikosti by ty svislé tlumiče, které by byly zavěšené tady na těch věžích, byly určitě minimálně 2x až 3x větší. Při této konstrukci stačí takto malé tlumiče pro dokonalé odpružení. Co se týká těch jízdních vlastností, což uvidíte potom v tom kratším sestřihu, tak musím říct, že bych asi uvítal olej s jinou viskozitou, protože ten model byl strašně měkký a docela se i převracel. A to je spíš takový detail na doladění. Srdcem toho modelu je elektromotor Velineon, je to střídavý elektromotor, je zde i kluzná třecí spojka, kterou je možné nastavovat. V této krabičce máme uzavřený pětikanálový přijímač Traxas TQI, který je inovací, obsahuje i technologii TSM, což je Traxas Stability Management. Ten se stará o korigování předních kol pomocí serva, aby ta zvolená jízdní stopa byla co nejlepší. Zde máme regulátor, ten je kompatibilní s NIMH i LiPo akumulátory. Servořízení, které je vzhůru nohama, je krytováno, stejně tak jako rozvodná hřídel náhonu na všechna 4 kola. A u velkého Traxasu Summit bylo zde druhé servo, aby pomáhalo těm obřím kolům. V tom natáčení zde je ta pozice prázdná, za chvíli si povíme, co lze do ní osadit. Jak jsem zmínil, konstrukce je opravdu robustní, ten model určitě něco vydrží, už jenom na základě té zkušenosti s tím větším Summitem, který bez problému zvládal celou zimu jezdit po Šumavě a žádný defekt se nestal, žádná nehoda a podobně. Takže to si myslím, že tady opravdu platíte za kvalitu materiálu a kvalitu konstrukce. Ještě zmíním, že i zde do tohoto modelu lze osadit 2 akumulátory, a to do těchto připravených boxů na každé straně, do kterých se dá relativně jednoduše přistoupit. My máme v tom setu v základu 6-článkový NIMH s kapacitou 1,2 Ah. Vy můžete dokoupit samozřejmě ještě druhý, dát ho do toho boxu na té druhé straně, ale pozor, zapojit pouze paralelně, nikoli v sériově, protože při zapojení sériově byste odpálili regulátor v tom lepším případě. Při paralelním zapojení samozřejmě můžete díky tomu získat delší zážitek z jízdy, protože budete mít v podstatě dvojnásobnou kapacitu baterií. Ještě jednou zmínit, že ty baterie mají konektory ID, je to technologie Traxasu, díky kterým se nabíjecí stanice a podobně rychle zorientují, co to je za akumulátor, kolik potřebuje energie a podobně. Je to sice hezká věc, nicméně to trošku přináší jaký vrásky na čele.
to z důvodu dodávané nabíječky. Ta nabíječka je velice rychlá, nabíjí 2 ampéry, což je pěkné, ale zapojíte ji pouze a jenom do autozásuvky nebo do autozapalovače, což nás trošku limituje v tom případném nabíjení doma i při těch 2 ampérech, které tato nabíječka dává. To znamená, že to nabíjení této baterie bude trvat zhruba 50 minut, takže to by se člověk musel někam projet zhruba na hodinu. Vyřešit se to dá tak, že si buď koupíte Traxas nabíječku s ID technologií, a nebo že si koupíte teda konektor, který má na jedné straně ten ID konektor a na druhé straně Tamiu. Tamiu potom přepákujete nebo předkonekturujete na svoji nabíječku, co máte doma. Takže to je, myslím, asi tak všechno, co k tomuhle můžu říct. Ještě zmíním, že lze v rámci tuningu koupit vše možné věci, ať už nová těla tlumičů, která jsou z hliníku a teflonu, a samozřejmě náboje, kol a další věci, a nebo také LED osvětlení. Ten velký summit to měl v základu, tady u toho menšího si to můžete dokoupit. Ta cena je zhruba asi 2000 korun plus minus za ten celý set, a ten obsahuje osvícení jak pro tu horní střešní rampu, samozřejmě včetně nových těchto lamp, tak i potom pro ten předek a zadek. Ta instalace určitě nebude nic složitého, tady ty přední a zadní jsou na to lehce připravený, jsou tady cvočky, do kterých by se to mělo nacvaknout, a právě zde ta prázdná pozice, kterou tady máme, tak tam se instaluje ten regulátor osvětlení a přesně se vejde do této prázdné pozice. Ještě se koukneme na vysílač. Je to klasika od Traxas. Je to vysílač TKI. Zde můžeme nastavit v podstatě to, jakou má sílu jízda vpřed a vzad. Máme zde na výběr buď 50 na 50 nebo 70 na 30, kdy těch 70% jakoby toho výkonu jde pro jízdu vpřed, 30 brzda a vzad. Trimy, nastavení plynu i servařízení, ostatní se nastavuje podle návodu těmito 2 červenými tlačítky. Kolečko má příjemný mechový povrch, vysílač se zapíná tady vzadu, sem se vejdou 4 duškové baterie, které teda nenajdete v setu. A co je možné ještě dovybavit, zde můžete osadit vysílač Bluetooth modulem, díky kterému propojíte model, vysílač a svůj mobilní telefon nebo smartphone. Pokud osadíte do modelu i nějaká čidla, tak samozřejmě díky tomu, že ten přijímač, který jsem zmínil, podporuje plně telemetrii, tak si můžete i užívat různá data ze svého modelu. To je asi tak všechno. Jedinou tou pihou na kráse je podle mého názoru ta nabíječka, jelikož je to limitující v tom nabíjení pouze ve voze, takže tam já musím dávat mínus, ale co se týká té jízdy, kdy teda opravdu ten model je neuvěřitelně výkonný, odpružení je perfektní, a na to, že my jsme sice tu baterii nenabíjeli, protože jsme neměli možnost se někam na hodinu projet, tak i tak jsme si zajezdili zhruba 15 minut na energii, která byla z výroby, a stačila na to, aby prokázala, že ten Traxas Summit VXL je výkonný a je to pořádný RC model, žádná hračka. Takže asi tolik ke statickému představení, a nyní následuje video, kde uvidíte jízdní sestřih Traxas Summit VXL. Děkuji za pozornost.